kdo bude objednávat večeři, tak nám to tady zredukovala slečna, co se týče doporučení, asi na 5 jídel. Já vám jenom řeknu, co ona si myslí, ale to liší jednoducho. Ministerská kuřička, oblohou a s hranolkama je výborné libové maso a tebe. Rozmyšlejte. Pan další je... Seriózně, tohle je seriózní zpráv, to je nějaká sranda. 67 korun, přemýšlím dále. Jdeme dále. Kuřina je hled, kdo by měl chuť, je to špít. Dále ona doporučuje roštěnou, na roštu s hranolky a s oblohou. Klíčkové řezy taky a pak veškerý typy číst, to tady 4 možnosti. Veškerý 4 možnosti. Šulanky, švejžušu, kuře krumpau a kuře s ananasem. A ona by byla ráda, kdyby se třeba ta objednávka udělala najednou, oni se na to začalo pomalu chystat, aby to nedělali 2 hodiny, když teprve troufli. Každý papír se píše. Jo, takže nějak jako rozmyslete a uděláme koncepci a řekneme jí to. Vyber si bábu a vstupuje. Dneska vstupuje. Tak přijďte. Televizi pršelo. Trošky volá. To je osobní paní diváčka moje, tečka, ale Hance to ubližuje, teda to video. Ale teď to svítí, tak to filmuje. Máš hrozně vidět, jo. Už se v tom vyznáme. Trojka, pojď sem. Blahovec jim dal portmonku, jim dal desetikačku a říkal, sklínka směšná ruma. A vyhnal ze třídy. Já vím, který ho vypíšel, já nevím, jak se jmenoval. Pelikan jste to dělali. To byste měli. No byste ho neměli, jo, ale měli, jedno jsme ho nečetli. Ne, já jsem nekoukal. Normálně. Tam bere to všechno, nebo ostatně na každý No tak to jsem zvědav, jako, jestli někdo jako je bude tady. Tam přijít, abychom to vytříbili. Jestli by nebyl blíž do toho internetu, ne? To byl blíž? Já nevím, že to ona tam. Je pravda, že to nedvá, že